Vata, to. Tak. Tam je napsáno takový 8 minutek, ale... Kontrola. Úterý? Co úterý? A kde to máš? Ano, to určitě, no. No. Pro seniory. Hezky, hezky. Kde je to bude magistrát? Tam je magistrát už, ale. Dobře, takže... Ano. To můžete pivo? Můžete? Pivo, voda, jestli chcete vodu, jak chcete? Cože, pardon? Jede? To je boutější tohle, to funguje. Za kolik už nebude myslený, no ale. Jo, jasně. Máme? Strohátko byl tady. Dom.